Dneska jsme s dětmi vyrazili do Rumburka, do záchytných koců. Děti měly možnost přinést do brůdky pejskům. Byla to pro všechny děti nová zkušenost, nikdy nebyly v takovém zařízení, které se stará o zvířátka, a líbilo se jim to. Děti se určitě dozvěděly spoustu nových informací o tom, co je legislativně potřeba pro chov zvířat v České republice, nebo pro to, co je potřeba vůbec jako lidskosti trošku k tomu pořídit si zvířátko a že to je velká zodpovědnost. A dozvěděly se také o tom, co všechno záchytné kotce dělají, jaké služby poskytují lidem i zvířátkům tady z okolí. Hezký psi, všechno tady bylo hezký. Byli všichni hezký, ale prostě na nás nebyli zvyklí, no. Byli jsme se podívat na kočku, která měla 7 koťat.